Takže já vás tu vítám u mýho dalšího dílu na hru Mafia 2. Dneska podle všeho půjdeme dokončit misi s názvem Drsňák a účetní. Takže pojďme na to. Udělali jste kurva velkou. Tak. Dík, Vito. Máš to u nás. Poslal tě Eddie? Jo, všiml si, že mu chybí pár lidí na nás. Do prdele. Chudák Franky. Já to kurvu s liskou zabiju. Vinci, zůstaň tady a nevylejzej, dokud si pro tebe nepřijdeme. Dobre. Dobré. Dobře, Vito. A teď toho malýho zmrdá. Ooooo. Malý buzrán si nasede do gati. Tam co je? Už jsou mrtví? Jo, jsou. Na řadě. Právě jsem jede s mokračkama. Už se těšej. Do prdele, pozdě už jsou tady. Cože? Ne, až odsaď. Tak. Ani se nezvedej, vole. Dělali jste kurva velkou chybu, debilové. Do prdele. Sundej mě dolů. Vinci, zůstaň tady a nevylejzej, dokud si pro tebe nepřijdeme. Jo, v klidu, tak. Pojďte. No to bojím, ty vole, když jedna rána se mrtvý. Sundej mě dolů! Dorazím. Máš to u nás. Poslal tě Eddie? Jo, všiml si, že mu chybí pár lidí. Ne. Do prdele. Chudá fejky. Já to kurvu s liskou zabiju. Vinci, zůstaň tady a nevylejzej, dokud si pro tebe nepřijdeme. A teď toho malýho zmrdá. Ten malý buzerant si nasede do gati. Tak, dobrý. Pojďte, hoši, pojďte na mě, pojďte do mě. Do prdele, pozdě už jsou tady. Ty hajzle!
práce. Dobrý. Teď toho malýho buzeranta. Čuch, čuch. Otevřete vrátka, kuzlátka skurvený. Asi ti nepomůžu nějak, že? No. Do prdele. Tohle jen tak neotevřem. Jo, budeme potřebovat něco těžkého, něco jako beranidlo. Už vím. Použijem ten vozík. Dobrý. Již tam venku zase lije, ty vole. No. Je vidět, že začíná zima prostě. Už lije často. Co nadělám? Myslíš, že je tak kurva chytrej? Myslíš, že ty seš kurva chytrej? Jak do toho! Tak. Dej mi pokoj, Než luku namelu na sračky, hodlám se s ním trochu pobavit. Chceš se přidat? Díky za pozvání, ale... Asi se obejde. Nemáš rád pohled na krev, co? Dělá se mě zle, když vidím luku. Jasné, tohle bude sranda. Nejdřív na něm vyzkouším elektrický obušek, o kterým je kota. Jo, Eddie chtěl, abych se o něho postaral osobně. No to se nestarej. Takhle to jen bude trvat o trochu díl. Ten skurvenec si nezaslouží zdechnout rychle. Nebudu se s tebou o tom hádat. Fajn, tak já jdu. Strašně smrdí, musím se někde umýt. Řekni Eddiemu, že o luku se starat nemusí. Hej, Beansy, otevři dveře, už to skončilo. Ty? Ty ještě žiješ? Jo, a co jsi čekal? Hele, než půjdeme domů, nechceš mi píchnout tady s šípkovou růženkou? Víš, to není tak špatný nápad. Ty vole, jaký účetní, ty vole, jenom účetní, ale i tak se nesere s tím. To se mě líbí. Jo, vezmeme si lukovou káru, když nemá kapotu. Tak kapotu. No, kapotu, ano, tam to správně. Pozor, je to šílenec. Takže jedeme teda zpátky do Falcona za Eddiem. Dobrá mise, myslím si, že je hodně dobrá. A je prostě, no film mě fakt baví, každá kapitola fakt. To paráda, takže. Prostě každá kapitola mě baví na tyhle chvíle, prostě nenudím se u žádný kapitoly. Asi mě nebaví tady to ježdění s tím autem, ale tak jako co nadělám, no. Chtělo by to nějaké, někoho, kdo by to zakecal. Chyba, nevím, Joa by to chtěl. Rozumím. Ale Joe tu není zrovna. Ten chlap je magor, musíme ho dostat. Potvrzuju. Tak. Jsme tady. Dobrý. Bože, pane, bože, to seš ty? Víto,
Kriste, pane, proč se kurva nevykoupal, než jsi sem vlezl? Říkal jsi, že mám přijít hned, jak to bude hotový. Fajn, jasně. Co se stalo s Lukou? Hotovo. Fajn. A naši chlapi? Našel jsi je? Jo, Lukas je odvezl na jatka. Franky je mrtvý, ale Bowles a Bean jsou OK. Luka je vyslýchal, když jsem tam dorazil. Nějací svědci? No až na takových tucet lukových goril, tam nebyl skoro nikdo. Ustup kousek, jo? Jak to tak říkáš, nezní to jako sranda. Ale co, zvládnul jsi to a dostal se z toho živej. Tak a teď se mazej umejt, než se tady s tebe všichni poblejou. A ty posraný hadry, co máš na sobě, rovnou spal, to je smrad. No sorry no. Těším se na shledanou. Převlekni se ve svém bytě nebo v obchodě s oblečením. Já si koupím nějaké oblečení, to bude lepší. To bude lepší. A rychlejší hlavně. Doufám, že se vykoupete, než si to na sebe... Tak. Tak vrátíme se do Falcona. Takže pojďme. Pojďme zpátky hezky rychle. To si švihá. No a to bude konec téhle mise podle mě, asi ještě zajedeme k Falconovi, ten nám něco hackne a pak bude konec a pojedeme zase domů, zase s hlavou, že jsme všechno zvládli. Pozor. Avery. Hej Vito, zvládnul jsi to. Nazdar, Eddie. Hej, hezký voz. Díky. Tak co je v plánu, chlapi? Proč ti kvádra? Vito, pan Falcone nás dneska v noci přibere do rodiny. Tebe a mě. Budou z nás opravdoví členové. Nekecej, dneska? Jo. Fakt? Proč mi to neřekl dřív? Tak co máme dělat? To uvidíš. Ale je tady jeden pán, který by s tebou chtěl prohodit pár slov. Leo, rád tě vidím. Co tady děláš? Nazdar, kluku. Chtěl jsem si s tebou promluvit o tom, co se dnes stalo. Pojď sem, sedni si. Fajn, jasně. A hele... Díky za pomoc, že jsi mě pomohl vylízt z lapáku dřív. A teď jsem splnil druhý slib, který jsem ti dal. Druhý slib? Jo. Říkal jsem ti, že až budem příště přibírat, doporučím tě, ne? No a je to. Ty máš s tímhle něco společného? Vždy děláš pro Franka Vinčího. Jo. Raději bych tě měl v naší rodině, ale říkal jsem si, že Joe je tvůj nejlepší kamarád. Vyrostli jste spolu, stejně jako já a Frank. A jelikož Joe makal pro Karla celou dobu, co jsi byl uvnitř, doporučil jsem, aby tě přibrali, až z něj budou dělat člena. Díky, Leo, já nevím, co říct. Nemusíš říkat nic. Mně ani nikomu jinému. Přesně takhle tohle funguje, Vito. A teď pojď. Nesmíme je nechat čekat. Fajn. Uvidíme se nahoře, chlapi. A co šlo? No, ale tak to víš, povídali jsme si o starých časech. Jako když starýmu Leovi spadlo mejdlo na zem? Jdi do prvnou. No jo, jasně, tak to stačí, půjdeme. Jste jak dvě malí děcka, fakt že jo. Tak jo, počkejte tady. A poslouchejte, chlapi. Jeden po druhým. Až budete uvnitř, dělejte, co se vám řekne, jasný? Joe, pojď dovnitř. Hej. Hodně štěstí. A jdeme čekat. Ne, poslouchej vy to. Fajn, seš na řadě, Vito. Pánové, tohle je Vito Scaletta. Vito, věz, že naše rodina je naše tajemství. Vstupuješ do společnosti vyvolený. Do společnosti, která pro zbytek světa neexistuje. Naše rodina pro tebe odteď znamená víc než tvoje rodina. Bůh nebo tvá země.
Když tě požádám, abys zabil svého bratra, musíš to udělat. Ukaž mi, kterým prstem bys stiskl spoušť. Opakuj po mně, Vito. Kdybych měl zradit tajemství našeho způsobu života. Ať má duše shoří v pekle jako duše svatého. A Mykonostra. Pánové, představuju vám nového přítele, Vita Scaletu. Jsem rád, že se k nám mohou přidat tihle dva talentovaní a poctiví muži. Jsem rád, že se to stalo v přítomnosti našich vzácných hostů, zvláště Dona Franka Vinciho. A jeho konciliére... Možná si říkáte, proč jsem znovu takhle riskoval po tom, co jsem strávil skoro 7 let v base. Víte, tam, kde jsem vyrostl, záleželo jenom na těch chlapech, kteří měli v rohu říct to, co chtěli. Výplatu budeš dostávat od Eddieho. Chceš ještě něco dodat? Ať už budete dělat cokoliv, pánové, vyhýbejte se drogám. Žádný drogy. To je naše pravidlo. Dá se na tom vydělat. A po letech dělání špinavé práce pro někoho jiného. Jsem byl ochotný riskovat tak, abych byl konečně někdo. Dobre. Jaké pecťovky? A hele, nový bejvák. Dobre. No a to už bude tím pádem, ano, kapitola 10, takže na tu se vrhneme příště. Pokojová služba, což je vůbec moje nejoblíbenější kapitola, je kapitola 7, to už jsem vám říkal, se mi zdá. No a asi druhá kapitola, na kterou mám nejradši, je právě kapitola 10 s názvem Pokojová služba. Ale to si dáme až v příštím díle, takže pokud se vám tento díl... Ne, ono je brzo, ještě brzo, ne, tak nebudeme ještě končit díl. Začneme k chvilku, takže ještě zvedneme telefon a zajedeme asi ještě na místo určení. Haló? Ahoj, Vito, tady Eddie. Eddie, čau, ahoj. Potřebuju, abys hned naklusal k Joeovi. No jasně, co se děje. Nemůžu ti to říct po telefonu. Fajn, za chvíli jsem tam. No dobře. Hned jdi za Eddiem do Joeova bytu. Dobře, kožená bunda, mafia. Black Gabriele, dáme si... Vezmeme si košilku. Košilku si vezmeme. Je to nějaký playboy nebo něco takového? Asi není playboy, dobrý. Nevadí. O, kára před barákem, proč ne? Kapota nám odletla, proč ne? Tak schválně, co pro nás bude mít Eddie s Joem. Já, je to podle všeho něco vážného, takže... Myslím, že to bude se... Že budeme muset někoho zabít, protože podle toho, jak mluvil Eddie, tak to bude zase něco vážného. To znamená, že se to rovná problémům, které nás opět čekají. Nečekaně. Ano. Já
rychlá kára jak svině. Dobré. Pozor. Jsme tady. Tak. A ukázka. Marty už zase. Zdravím, hej, dobrý ráno, Vito. Marty, co tady děláš? Joe říkal, že potřebujete pomoct a že mi to tak šlo, tak říkal, že mě vezme zase sebou. A na co přesně, že tě vezme sebou? Čekají na tebe. Jo, no, hele, promluvíme si pak. Jo, Vito je borec. Zdravím, pane Fulmane. Ahoj, Vito, sedej. Nazdar, chlapi. Tak co se děje? Slyšel jsem, jak si nás zbavil Luky, dobrá práce. Díky tobě máme důkaz, že za útokem na naše chlapy stál Clemente. Do té doby jsme proti němu nemohli zakročit. Podřízl si vlastní krk. Unesl a mučil naše chlapy, a to znamená válku. Teď můžeme udělat cokoliv a já to dokážu před komisí obhájit. Alberto to ví, takže bude jednat rychle a zkusí na nás udeřit jako první. Takže zlikvidujeme Clementeho. Přesně tak. Clemente si na dnešek svolal velkou schůzi v hotelu Empire Arms. Tohle je naše nejlepší šance, jak se ho zbavit i s jeho elitou. No jasně, jo. Prostě tam nakráčíme, pozabíme pár desítek ozbrojených chlapků za denního světla v nejlepším hotelu ve městě. Říkám to správně? Neboj se, mám plán. Kurva, Joe, dej tu věc pryč. Eddie, neboj se, je to bezpečný. Musel bych zmáčknout se. To hned pryč. Ale no jo, jsi strašnej posera. Fajn, fajn, takže tam nakráčíme a vyhodíme do luftu nejlepší hotel ve městě. Není to trochu přehnaný? Neboj se, není to tak silný. Nezničí to celý barák, ale všichni v místnosti, kde to bouchne, rozhoděj rukama a nohama hodně daleko. A jak to chceš odpálit? Vezmem si plošinu na mítí oken. Skoro se budem moc koukat, jak to bouchne. Od kdy seš ty ten chytrej? Fajn, spolehám na vás. Pokud to všechno vyjde, budu pro vás něco mít. Až bude hotovo, zavolejte Edimu. Jo, a pro dnešek jsem bar zavřel, jen pro případ, že by si Alberto něco zkusil. Tak, hodně štěstí, chlapi. Hej, co ten kluk na chodbě? Myslíš Martyho? No, nepatří do organizace, tak musel počkat venku. Já myslel, proč tady vůbec je? A co myslíš? Jde s náma, protože potřebujeme únikovýho řidiče a někoho, kdo nám bude krejt záda. Co proti němu vůbec máš? Znám ho pomalu od kojence a s těma masňákama mi zachránil keják. Jo, ale tentokrát nepůjdeme proti bandě vožralých otrapů. Chystáme se zlikvidovat nejmocnější rodinu ve městě a ty se bobereš malýho kluka? A jak starý jsi byl ty, když si tohle začal dělat? Mluvíš jako nějaký starý dědek. Hele, Vito, bude čekat v autě venku a odveze nás pryč. To je všechno. Ani nebude vědět, co tam budeme dělat. Je to moc dobrý řidič a přesně takovýho dneska potřebujem. Jo, jo, dobře, Joey, jak chceš. Ale říkám ti ještě jednou, je to dost blbej nápad. Dobrý. Hej, Joe, tak co je to za práci? Taková, o který nemusíš nic vědět, kapíš to? No jo, jasně, ale kdyby bylo potřeba, bouchačku mám u sebe. No jasně, zpomal, frajere, jasný, nebudeš ji potřebovat a teď jdem. Dobrý. Budete něco kecat, hoši? Kecejte něco, no tak. Tak nic, no, dobré. Tak to kecám se já. A vezmem si Joe káru. Dobře, budu řídit. Hlavně po cestě do ničeho nedraž. Tímhle autem budem ujíždět pryč.
Navíc bych řekl, že výbušniny a havárky v autě není dobrý míchat dohromady. Výbušniny? Jo, budem dělat malý ohňostroj a teď zapomním, prý, že to skočí. Nemám narážet do ničeho, hlavně, že první věc, co udělám, narazím do ničeho. Naráži, půjdem za ním vchodem. To, co to kurva děláš? Jestli ten krám bouchne, je po nás. Jseš na červený světla alergický, to co? Klidu, zase Joe. Ty vole, zase je úplně nasraný. Na nás, ty vole. No tak, řekněte mi to, co se bude dít v tom hotelu, co? Chceš o tom snad napsat knižku, už jsem ti řekl všecko, co potřebuješ vědět. Dělej, já jsem jen zvědavej, víš? Děláte s tím takový tajnosti. Co to kurva děláš? Marty, tyhle tajnosti jsou čím to. Co to kurva děláš? Marty, tyhle tajnosti jsou důležitý. Jestli se budeš furt blbě ptát, tak si příště najdu nějakýho jinýho řidiče. Jasně, už se nebudu na nic ptát. Vyhodíte do luftu, co? Co to bylo? Ještě slovo. Jasně, promiň, ani slovo. Přísahám. Víš ty vole, že jezdíš jak moje babička? V čem je problém? V čem je problém? Jo. Fajn, tady je hotel. Jezd do garáže na druhé straně. Vito, dávej si pozor. Ještě jednou někde ťukneš a taky nás můžou seškrabat. Promiň, už se to nestane. Tak. Dobrý. Fajn. Vito a já půjdem dovnitř a uděláme, co je třeba. Ty na nás počkáš tady. Až uslyšíš velký bum, nastartuješ káru, protože budem potřebovat vypadnout rychle. A tu bouchačku nebudeš potřebovat, jedině, že by nás někdo sledoval, ale to se nestane. Jo, jasně, chápu, Joe. Clemente si pronajel celý 18. patro, 5. od zhora. Je tam pár apartmá a konferenčních sálů a hlídači. Tak jak se tam nahoru dostaneme? Vezmem to přes prádelnu. Co je, chceš si přemáchat trenky? Blbče, zkuze ještě nezačala. Jak nervózní? Marty, jsi nervózní, to není dobré. Seberem nějaký hadry hotelových uklízečů a pak půjdem nahoru trochu uklidit. Vážně? Kde jsi zrovna ty sebral mozek? Byliš mi. Vevnitř by na nás měl čekat jeden chlápek i s těma uniformama. Pojď. A neměli bysme nadělat randál. Dokud tam Clemente nebude, tak nedělej žádný blbosti. No, neměl bych ti to připomínat já. Zůstaň tady. Vždycky jen zasraný hlídač. Dobré. No ale tady bych to asi ukončil. Takže načali jsme 10. kapitolu s názvem Pokojová služba. Tuhle tu kapitolu v příštím díle dohrajeme, takže pokud se vám tento díl na hru Mafia 2 líbil, dejte like, pokud ne, dejte dislike, ale pokud ho dáte, napište důvod, proč to dali. No a my se uvidíme u dalšího dílu na hru Mafia 2, zatím teda čus.